Dobrý den, vážené obecenstvo, vítejte u dnešního videa, ve kterém budeme hrát tady z 2v1 pro Bed Wars, ale pouze s jedním určitým blokem, a sice s Endstonem. Pokud nevíte, jaký je to blok, tak teď ho máte tady na obrazovce a budeme stavět pouze s tímto jedním blokem, tudíž budeme mít hodně málo bloku a bude to extrémně náročný vůbec se někde dostat. Chceš ještě něco k tomu dodat eventuálně? Ne. Asi nejdřív to obestavíme teda. Tak vidím. Oni nám ty týpci postaví cestu, to je v pohodě. No, taky si myslím. No, nejhorší bude třeba, když budeš potřebovat hodně bloku a teďko nemůžeš v podstatě, protože nemáš s tím stavět potom. A FD? Spotřebuji koupit rychle meč? Já jsem koupil vlnu, ježiš, já jsem... Vyhodit. Týpek profi, jo. Dobrý týpek, jo. OK, tak ti jsou dost LK, hele. Co? Mě akorát skladí, že jo. Ježíš, to je matla, ten týpek. Kámo, to jsou dobré. Pek je to. Tak to je nějak easy, hele. Jako upřímně. Já je tady nepustím hlavně. No, o toho se neboj. Výborně, dobrá práce, teammate. Hraješ skvěle. Ok. Já tady ani nemusím být. Možná... Já kopil omylem sandstone místo endstone. S bohem. Ne, já vyhodil meč! Kámo, co se mnou je? Já nám tu dám, když tak zatím čestku, do toho to můžeme ukládat. Když náhodou spadnem, nebo budeme vědět, že spadnem, tak prostě do toho předem uložíme. Abychom tam nespadli. Máš tam 4 bloky. O, tak to jo, tak to bude jináčí obrana. Dobrý ty jo, speed bridge. Ty. Krásně speed bridgeuje, ty jo. Okej, tak tam se jde. Ty jo, pěkně tam spadl. Dělal možná cestu k purple. Budu plejtvat blokama. Budu plejtvat. Proto speed bridgeuju. Ne, ty plejtvaš blokama. Ne, já jsem to dal. Kámo, co si musí myslet o tom, že stavíš jenom z endstone. Co to jako je? Je dobrý, beru zpět, stýpek bude PvP go, ale stavět neumí. Aha. Takový druhý já. Cesta z endstone, to vypadá nádherně. Už jenom červený, no. Easy? OK, easy. Vůbec nebyl na jeden hit. Ne. Rozhodně ne. Kámo, ta cesta z endstone, to se mi fakt líbí, jakože vypadá to pěkně. Jakože je to úplně největší kravina, co tě může napadnout, ale vypadá to hezky. Tak. Ty bloky si klidně vem. Ne. Máš 17, když tak v tom, jo? Co ti dělám zásoby, víš? Jdeme na ty červený. Jo. Tam půjde. To nám je tohle, já bych budu spamovat. On jde tady. Se mnou. Počkej, on jde asi na nás, to tak vidím. Jo, asi jde na nás, hele. No, má trošku výhodu, že bude mít víc bloků. A výhodu, že má kosmetiky. No jejda, no tak staví že. Plus 10 000 skill. Ne, on mě schodil. Jsem jakože neviděl. Takže máme po posteli, okej. Okay. Já ho zkusím nějak zdržet. No. No, já za něm ani nejdu, takže je to asi jisté. Jo, nice! Je dole. Zabil. Jo, já jsem ho schodil do Voidu. Tak. Týpek odletěl. Jo, to máš trojkový. Oh, GG! Dobrý, tak oni to lívli. Samozřejmě, vyhrali jsme to poctivě jenom sami. Že jo, pěkně hrajeme prostě. Jeleme se. To je nějak velká mapa, to jsem... Tohle je blbá mapa celkem. Teď to bude složitý, no. Musíme jít zady pro Irony a pak ještě tam, no. Tak já budu tady mezi tím páchat sebevraždy. Hopla. Krasně padám. Dobrý. To bude na dlouho, než se někam dostanem. Tak, to si raději tady dám. Nechci o to přijít. Zdravě, co teda teď děláš, no. Takže. Dostane do Voidu a přijdem o cestu a i o blok. Jo, to se pak nikdo nic neviděl.
Nikdy nic nevídat. Vůbec jsem nekoupil 60 bloků vlny. Ne, pojď ke mně. Kam to padá dolů? Ani jedno. Aha. Dobrý, klipci k nám jdou horem. Co říkali to, že u nás ještě nejsou. To bude trošku problém. Jo. Možná bychom mohli obestavět i postel, jakože. Ok, máme obestavěnou postel z endstone. My endstone, hele, to nám pomůže. Díky. Tak. Mají kolem postele endstone. Nice. Mají každopádně postely. To využijem a půjdeme na mít odsaď. Tak výborně. Nějaké bloky to chce. A sice pět. Děkuji za jeden blok. Ten pocit, když pro tebe jeden blok je dražší než jakýkoliv meč. Červený, pojď. Easy, dobrý. Červený nule. Ty pak mají červený bejt. Někoho zabil? Jo, jo. Nereálně. Ale asi jdu k červeným. Tak vidím. Se bez bloku to bude o hodně těžší, ale tak nějak se to spadne. Jestli přijdem o postel, tak za to můžu já. Okej. Okay. Tam udat. Ty. Přesně tak. Ty za to můžu. Červení mají po posteli. Pak je. Tipe, když jsem mu tady postavil ten endstone úplně, napiši něco, co je. Kámo, červený jsem vypnul, nice. To nejlepší. Zbývají ještě modří a fialový. Okay. Fialový ne na dlouho. Už tam seš, nice. Dobrý den, tak kde je ta postel? Ups. A nemáš armor, jo, byl to vysvětí. Jo. A sakra. Jdu na něj. A dobrý meč, bys to vzal? No, koupil jsem. Vůrně. Kom tady. Jdeme si pro něj. Doufám, že to nevarp dust, ne, jinak dostane baň. Ty pesy jde už taky, no, do sebe. Tak ten tě zničí, hej. Je dole? Vypadí. Nice! Je dole. Zabili jsme se navzájem. GG. Woo! Vyšlo to. Kámo, my jsme dobří. Na to, že jsme to měli tak málo bloku, tak se nám to celkem vyvedlo. Takže určitě můžete zanechat like, případně odběr, pokud jste tady nový. A mějte se krásně, skládejte si pucle a uvidíme se brzy u dalšího videa nebo streamu. Čus!